U17 Extraliga poráží doma v dohrávce Pardubice poměrem 75-85. Poprosím první slovo kapitána Honzu Bečku. Tak první v polovině jsme nám ujala trochu obrana, ale jako pořád jsme vedli o 10, protože prostě jsme byli agresivnější a jako obecně jsme prostě byli víc zdraví a prostě všechno. A potom v té druhé jsme zlepšili obranu a nějak jsme to vyhráli úplně v pohodě s přehledem. Dobře, Vojto souhlasí, že jsme to nakonec vyhráli úplně s přehledem, když za stavu asi plus 4 pár minut dokonce jsme nedali šoupák. Moc s tím nesouhlasím, protože v té skupině rozhoduje každý bod a vedli jsme asi o 15 bodů a nakonec to skončilo jenom o 10, takže tak. Dobře, ještě bych se rád zeptal Vojty. Vojto, máš za sebou utkání z víkendu ligy U17. Dnešní zápas byl fyzicky velice náročný, ty jsi odehrál hodně minut. Bylo to na obou stranách boj o každý balon, o každý doskok. Dokážeš to porovnat, jaký je rozdíl mezi tou ligou a extraligou U17 v těch zápasech? No tak v lize tak tam je určitě menší kvalita to tady těch hráčů a je to tam, neřekl bych možná ani pomalejší, ale jako spíš, nevím, je to prostě ve všem lehčí, no. Dobře, čekají nás teďka po 4 domácích zápasech, kdy jsme jednou klopítli s Vysočinou, 4 zápasy venku v Pardubicích a 3 na Moravě. Honzo, co od toho čekáš? No, určitě nesmíme podcenit soupeře, jako jsme udali s tou Vysočinou, jinak bychom měli správně porazit a musíme se prostě v hlavě si to srovnat, aby jsme prostě neposenili. Dobře, děkuju pánové.